že přátelé, náhradu sluchátek ke krystalce s vysokou impedancí může představovat piezo. Piezo zvučák nebo piezoměnič se dá koupit třeba komerčně přímo ke krystalce, takzvaný Crystal Radio Earpiece, anebo se dá vymontovat z jakékoliv mikrovlnky nebo přístroje, ve kterém je nějaký takový bzučák. Jediné, co tomu bude chybět, tak je nějaký přilehavý tvar, který by buď to odpovídal starým sluchátkům, dal se přiložit k uchu, anebo který by se dal zasunout do ucha, jako je tady tento kousek. Mně se zasouvání do ucha úplně nelíbí, i ze bezpečnostních důvodů, a proto jsem se rozhodl vyrobit tady s kamarádem tenhle model, který vidíte vpravo. Co je dobré vědět, že vlastně k piezobzučáku, aby vám fungoval u krystalky jako velmi, velmi citlivé sluchátko, tak je potřeba paralelně připojit zhruba 50 až 100 kOhmů a potom mít co nejvyšší průměr. Tady tohle je nějakých, podíváme se, 37 mm. Nicméně, čím větší, tím lepší. I z toho důvodu tady tahle věc, která se dá koupit v západních obchodech, tak nestojí za moc. Ale seženete třeba Kyoceru, tady tuhle o průměru 40 mm. Řekneme dovnitř, jak to tam vypadá. Takhle. No a nebo dokonce seženete 50 mm s takovým krásným okrajem, nebo bez něj, který se dá samozřejmě nahradit nějakým mezikružím. A tady tenhle ten element bude fungovat velmi citlivě a dobře. Takže co zbývá, tak je vyrobit mu vlastně nějakou schránku a tu jsem pro vás připravil vlastně ve dvou kusech. Stačí případně dobrousit nebo dobarvit, jak budete chtít. Všimněte si, že tam se nachází i taková akustická dutina, jako u starých sluchátek, takže po přiložení k uchu by to mělo fungovat velmi dobře a u jakékoliv krystalky by to mělo plně nahradit vlastně ta klasická 4 kOhmová sluchátka, jenom nesmíte zapomenout na ten paralelní rezistor. Takže soubory stahujte v popisu pod videem. Tak někdy v budoucnu možná ještě bude nějaká trošku vyladěnější verze, kterou není potřeba dobrušovat, ale klidně to už vyzkoušejte tady s touto. Piezo element se dá koupit běžně, když budete hledat 50 mm piezo, tak najdete. Mějte se krásně a třeba si to příště i poslechneme. Teď tady nemám anténu.